zem v 18 hodin. Jeden z nejznámějších pražských brownfieldů, Bubny Zátory, se v posledních dnech dočkal nevídaného dopravního spojení. Je jím asfaltová stezka pro pěší a cyklisty spojující Dolní a Horní Holešovice. O zbudování průchodu přes Bubny jsme velmi dlouho stáli a v minulosti jsme opakovaně hledali řešení, které by občanům umožnilo procházet přes území kolem nádrží mezi Veletržní a Dělnickou ulicí. Nejkratší pěší trasa dosud vedla kolem stanice metra Vltavská a měřila asi 1,2 km. Touto novou stezkou se zkracuje na 450 metrů, tedy méně než polovinu. Celá stezka je v tuto chvíli obehnána ploty. Je tomu tak z důvodu probíhajících staveb v okolí, ať už železniční trati Praha-Masarykovo nádraží Praha-Dejvice, nebo nového nádraží Praha-Bubny, nebo výstaveb probíhajících právě v brownfieldu Bubny-Zátory. Designovým prvkem je alespoň mural art, tedy velkoplošná malba ve veřejném prostoru. Umělkyně Toybox na motivy Nikolase Vintna, významné osobnosti, která se za druhé světové války zasloužila o záchranu mnoha židovských obyvatel. Z Bubenského nádraží odjížděly transporty Pražanů do koncentračních táborů. Padlo proto rozhodnutí, že tamní ulice ponesou jména lidí, kteří vystoupili proti tichu doprovázejícímu transporty. A Nikolas Vinten k ním rozhodně patřil. Nakonec zvítězila myšlenka, že Vintnova ulice povede v blízkosti památníku ticha. Líbí se mi pojmenování po Vintnovi. My jsme tu šli jenom ze zvědavosti, jak to tady vypadá. My normálně chodíme podél silnice až na metro. Teď jsme zkoušeli, jak to tady je. Holešovice se tak nyní mohou chlubit propojením, na které čekali více než 130 let. Tak dlouhou dobu totiž toto území zabírali železniční dílny a nákladové nádraží, které ho činili naprosto neprostupným. Dobrou zprávou je, že už by se tato situace neměla nikdy opakovat. Dosavadní sliby počítají s tím, že železnice v těchto místech povede vždy na viaduktu nebo mostu. Takže stezku už nebude nikdy třeba přerušovat. Vít Macháček a redakce Metrobus.